Takže ahoj lidičky, kluci a holky. A my se dneska zahráme krysu. Já jí říkám, že to je slovenská krysa. Jo, takže asi tak. Kdo mi otevřel? Nebo to jsme otevřít sama, nebo co? Tak, yes. Půjdu tudy. Ten sír. Já se pamatovat hlavně rád. Odběr. A like. Ty patříš žlutý klíč. To krysa nech mě. Já nechci, aby mě ta krysa sežrala, jako to mám vždycky za zvyku. Ne, ne. Já potřebuji tam... Ne, tady. To není dobrý. Ona půjde za mnou. Musíte si sebrat sír, protože to potřebujete. Tak, já se jdu pro ten žlutý, ne, pro červený klíč. To je berte sír, protože ani nevíte, k čemu se vám to hodí. Jo, a já už vím vlastně, k čemu jsou ty síry, k čemu je musíte sbírat. Sbírejte síry. Dozvíte se to na konci, jestli se tam vůbec k tomu dostanu. OK, tady patří modrý klíč, ale já mám zelený. Kam patří zelený klíč? Opsík. Já jsem tohleto už dlouho nehrála. Hlavně Julie. A takže jo, nevím kam. OK, teď bude jakože jsem. What má? Oh no, help! No, to tam. Takže. Ten si je naklikat po 3, 8, 4, 2, pěkně. Ale pohled. Já chci 3, 8, 4, 2. Jo. Co ty se bojíš? Good girl. Já se líbí ten tvůj skin. Já se bojím. Musím na tohle podle těch. No pěkně. Slyšíte ty zvuky? Já se strašně bojím. Já se strašně bojím. OK. To je nějaký kolem. OK. Dobře. Dobrý. Nevím, kam mám jít. No, oba tam nejde. OK, to jsem ztracená. Kam dobrý. Myslím si, že tudy. Ne. Kamo. Ne, tady se dá. Dobrý. Máme to tak, potřebujeme to z toho. To nedá stát. To to fakt. Museli jdeme na tohle. To vaše slovenská krysa. A to jméno jsem ji akorát nevymyslela já, ale říkám jí taky. Slovenská krysa. To vymyslela Hanča, když hrála s Markem. Jo, jsem to nemáme dát. OK. Takže musíme skočit a jít sem. Takhle se. A teď budu chodit mimo. OK. Tady budeme jakat od parkouru. Někomu to jde, někomu to nejde. A mě to minule, když jsem toho hrála naposledy,
tak mi to jako na poprvé, ani na nic. A tak nevím. Fakt nevím, ani nedáte, že to ani nemůžete dát. To nejde. O té slovenské kryse. Napište do komentářů, jaký říkáte té slovenské kryse. Prostě ty myši, nebo jaký budete říkat. Jak byste jí vlastně chtěli říkat. Několik odběr jsem tady už říkala, že jo. No, vidíte to. Já vám to říkám. Tam se ani nedostanete, když se na to soustředíte. Mohla jsem tam být už na tom. Je to jako mega těžké, no. Jako, yes. Jo, dobrý. Sír, co tady, bude jenom sír. No, to musíte hlavně vzít ten sír, no, protože... Modrý klíč se potřebujeme. Takže to chce nahoru. Vidíte to, jo? Jak nás pořád blbnou. A tentokrát... Co to je? Kamo? Viděli jste to? Což se tam není? Kamo, teď si tady... Jako ono tam je něco jako otevřenýho a vy tam jako musíte do toho jít a musíte to hlavně rychle najít. Máte jenom na to 30 sekund a doufám, že jsem to vyhledala. Že to najdu. Takže slovenská krysa v úvodovkách nezabije. Takže 3, ale na teď. A teď už fakt jako musím rychle, nemám na to čas. Nemám na vybranou, už jsem na to klikla. Ok, a teď jako kde to je zrovna, že jo? To je nejvíc ten problém. Že to pak ani může se stát, že tam nenajdete ani vůbec. Takže... Tohle právě přesně ono. Jo, to prostě potřebujete, ani nevíte, co tam je. Co když tam je ten žlutý klíč. A hned vy moc potřebujete. A když se něco, nevím co. A když mě se to tam zavřelo, tam je zavřený. Kámo, zkusíme to ještě rychle najít. Ale to tam zavřený, viděla jsem to na vlastní.
Nejde. Ani tomu týpkovi to tam nešlo. No to mě nenajdu. Ne. Okay. Nenašla jsem to, ale ono to tam bylo zavřené, mělo to být otevřené. Prostě to bylo někde jinde, ale jako nevím, že si myslím, že to bylo všechno celý prošlo. Nebo ne. No hele, já si myslím, že už jsem to celý prošla na 100%, že to 11 minut. No, 11 a vlastně jako 11 minut a 42 sekund. To bylo asi tak. A jako mě teď jako dost štve, že to bylo zavřené. Jako jsem se nemohla dostat, protože já potřebuji ten žlutý klíč, že jo. Ale prostě já si nedostanu. Nevím proč. Nebo jako zrovna co se děje. Prostě nevím, nechápu, nerozumím. Takže tam dostaneme mám jich 7. Víte, jsem pozval ten žlutý klíč. A to mám právě nemám. Naposledy. Je. Už jenom poslední jeden. Víte, teď to mělo být otevřený. Ale není to otevřený. A tam je právě ten sýr. Kámo, tam se. Ten sýr potřebuje. Když tam potřebovala. Dobrý, Dobrý. Doufám, že tam je akorát. Ono se nemůže dostat na držet, je to dobrý. Naposledy, hej kámo. A vy se nesmějte, ale s lidem, jak se smějete za obrazovkou. Takže naposledy. Jestli to tam ještě nebude otevřený, tak to ale už fakt kašlu, hej kámo. A vy se nesmějte. Ready to go. No, tam ne. Jo, konečně. Musím rychle odejít. Tam je. Tudy jsem konečně, ale já jsem vám říkala, jako, že to tam má být otevřený. Abyste mi možná ani nevěřili. Jak tam bylo zavřený. Nebesla jsem na to. Jo, můžu, vidíte? Můžu. Takže jdeme. Tam. Doufám, že tam bude ten klíč. Žlutý. Nebo aspoň něco. Tak.
OK. Co? Amo, ne. Já se tady bojím. Já půjdu radši po straně a nevíte, co se může stát. No ale fakt, já se fakt bojím. Ne. Já se otáčím. Tak ale, co? OK. Tak, dneska na to asi dalo jakože prostě jsem si dohrála celý. Jo. Díky. Good. Buď jsem to mohla dál hrát, nebo to už konec. No dobrý, no. Takže byla jsem kýknutá z té hry, nevím proč. A jsem si myslela, jako, že už to budu mít a že získám ten žlutý klíč. A jakože mě to hodí, nevím kam. Jo, u té krysy. U té úplně obr. A někdo mě kliknul, takže jako nevím proč. Ale... Proč se mi ty neukazují lidi? Tomu nerozumím. Takže konec videa. Mějte se hezky. Já váma toto asi nehraju, protože vím, že když minule jsem to hrála, tak bylo to na konci to stejné. Takže to asi úplně až do konce nehrajte. A uvidíme se v dalším videu. Takže zatím čau.